Senzenečka v srpení. A když jsme poslouchali desítky a ve výsledku stovky písniček, tak jsme si uvědomili jednu věc, že všichni se stále smějeme všem těm Lindám, Křečkům, Pražákům, Zadním Třebáním a jiným krásným místům a osobám a zvířatům. Ale že nejpodstatnější na tom je, že je to skvostná muzika. Ivan Mládek a jeho banjo. No, smutný je, to je pravda, co se říká, že to není legrace. Pro některé písničky jsme jenom nahráli z papíru ve studiu, jsme od nich šli pryč, protože často písničky zároveň do nějaké divadelní hry nebo do nějakého pořadu, který se jednou vysílala, že se ta písnička jiné vysílala, že třeba písnička Linda. Třeba. Thank you.